Je zajímavý, že to vždycky to nastavím, jako a příště je to zase rozházený. No a máš to, Když... máš to zapnutý, pájo? No to vždycky to mám zapnutý. To... Je divný, že se to rozhodí. No. To by nemělo. Ne, no, už se... Je to velké čudné. No. Já bych se taky mohl zapnout. Který už jsem zapl. Ještě tady najedu jenom... Ale moment. Jsem tam v chatu. Ale já jsem teď něco chtěl ještě na něco. Jo. Potřebuji na něco podívat ještě vteřinku. Potřebuji na něco podívat ještě vteřinku. Je tam zaznamenaný War Thunder. Jo, je to tam napsaný. Dobrý. Au. Zapnu igru. A můžeme jít rovnou na to bez keců. To Pajík je taky nebo není? Jo, jsem tady. Jsi tady. Ahoj, Pajíku. Ahoj. Chci jdeme zalítat. Nečka. Po dlouhý době. No. Musím jenom do těch 12, protože pak spím. Pak musím jít spát. Jo, do Kosmonos říkal. Do Kosmonos jedeme, ano, přesně. A to stáváš stejně nějak brzo, v 17:30 nebo v kolik? No, protože možná trošičku dřív, že ve 17:15 už pro mě přijede a v 17:30 máme odjezd tam z našeho spichu, co máme. Uh-huh. No, to, ono to je vždycky, těch 2,5 hoďky to je a my vždycky ještě máme nějakou tu na kafe, na pumpě, víš, a takhle, kluci kouří, takže si daj cigárko. No, je to... Je to teda jako... Zapnu streama. Poslal jsem ti přihlášku. Ježiš, pardon. Jo. Okay. Tak stream jsem zapl, doufám, že se tam hra objeví, ukáž. Jo. Zatím ne. Už. Tam, dobrý, takže přihlášku. A pozvánku, no. Ne, vedle. Jak tam svítí ty řádky? Tohle od, ty kontakty od křížku. Já jsem nějaký divnej. Jo, už to vidím. Já jsem blbej, to vím, tady. Já jsem... Poláky zmetěný. Tak je hodná. Tak jo. Jaký máme? 5-0, jo? 5-3? Já tady mám 5-0, mi to píše. A nebo můžeme zkusit... Jak já mám ty americký, tam mám 1-7. A to je málo na nás. Dobře, jdeme Německo 5, teda já jdu Německo 5-7. Jo, 5-7 Německo, já jsem 7 na Německo. Máte mě přepadla nějaká, tady 5 minut před streamem, kejchám a smrkám. Mě tohle přepadlo minulý pátek. Jsem ti říkal, jsem musel zrušit všechny akce, ale za víkend jako jsem to vyléčil. Možná jsem alergický na to. Na streamování. Tak jsem zvědavý na dnešní návštěvnost teda. No, zatím 0. Ale co, tak si zalítáme. Teď, o to jde především. Jak říkám, ale teď, co jsem streamoval ve středu, tak jak jsem ti říkal, bylo průměr tam mám nějakých 5 nebo 6 za ten den, za ten stream teda. Jinak bylo 9, 10, 7, 3, 5, 6, 7, 8. Oni tam... třeba, jestli to není tak, že oni v pátek třeba si udělají nějaký skupiny, a hrajou třeba, víš, společně nějakou hru. To je dost možný. A nebo taky je pátek, viď, a školáci si konečně udělají volno. Tak 15-letí jdou někam na pivo. A ti starší jdou někam za holkama. No.
Pájo, máš zaplý internet? Už minutu a půl a nic. Mám. Tak ta myška, ta myš, co tě ho tam roztáčí, běhá nějak pomalu, ne? V tom kolotoči, v tom kolotoči, no. No jo. Vždycky říkám, já si pro sebe říkám, doprčic, co to je. Jinak. Už vůbec na streamu nebudu mluvit prostě. Protože když sem přijdou děcka, tak... Abych nebyl sprostej. Pak to uvidí pan nejvyšší náš a ještě bych mohl mít průšvy. Ježiš, no. A tak vodí tam chodí i pod jinými jmény, ne? Já to nepoznám. No, jasně, ale tak já vím, který to jsou. To je právě to. No, 2,5 minuty, hele, jako opravdu tam tu myšku popožeň. Můžu dát zrušit a... Jasně, jo, já to takhle dělám, já když to je minuta a víc, tak tam zrušit a znova dám. Co myslíš, pán, mám to udělat? No jasně. Ale. Tak, tak radši jas. Ta myš se toho lekla, že ji zrušíš. Jo, no. Že bude muset běhat znova. Jasně, že celá práce... Vníveč. Já vůbec nevím, jakým letadlem mám začít. Jestli tím jakoby teoreticky nejlepším, nebo... No, já začínám třeba tím, co nemám vyškolený, no, tak ty nemáš ten G2 trop vyškolený, modifikace. Tak to zkusím. A zbytek nevidím, protože tam máš okýnko. Jo, pak tady mám F4 trop, F-Pokéwolf, F-90. Ty už mají ten znak, jakmile mají ten znak, tak jsou jako hotový, jo. Máme dva lidi v chatu, tak vás vítám. Chat, pokud to nejsou boti, přeji pěkný večer, ale i kdyby to byli boti, tak taky jim přeju pěkný večer. No hele, Tome, jak jsi pořešil ty boty? Jak to tam chodilo ten minulý pátek? To já nemám jak pořešit, to já nemůžu Takže pořešit. Takže ono to přestalo prostě samo. Ano. To bohužel já nemám jak pořešit, tam najednou začne chodit. Jasně. Pajo, ty jdeš asi na toho PB4Y, viď? No, ale tam před ním je ten, Pajo. No, to zkusím já, když tak zabavit nějak. Tam dva rovnou, ale bacha, Thunderbolt, ze spoda Thunderbolt defektuje. Sakra práce. Já musím naučit to rozlížení, jo, to už jako jo, ale musím se naučit správně se rozlížet. Mě najednou zmizel někam. Zajímavý. Musím stěšit zvuky. Prohráváme. Už prohráváme, ještě jsme ji nezačali. Bude to nerychlej nějaký to. Napral do skály. Pro jistotu, měl bobíky. Ale sestřel mi to zapsalo. Mě potvrzení.
No. Tak pěkný večer, čete. Tři lidé, přeji krásný, pěkný večer. Já ho nestřílej po mně. No, ty vogo. To všimnul pozdě. Čebasínko, Davide. Jak jsi dorazil, jak jsi slíbil. Ahoj Zíro, ahoj, pěkný večer, i tobě přeji. Jinak ptal jsem se Pájo jednoho kamaráda, ještě mi neodpověděl. Ano, ano. On to taky hodně lítal. Водка пива, водка пива, под конец корпоратива, под восточные мотивы, выполняем нормативы. Водка пива, водка пива. Ptal jsem se jednoho kamaráda, který to dřív hodně lítával. Tak nevím, jestli to ještě lítá, ale myslím si, že občas jo. Jestli by si nedal s náma, víš? Já teda nevím ani, jaký má nik, když lítá, jestli má ten, co má na Steamu, nebo... A my jsme spolu kdysi hrávali hodně Kantra, on chodil do herny, jo, nám tam pomáhal v herně počítačový. Uh-huh. Když se pamatuju ho jako 16-17 letýho kluka, najednou mu je 35, jo. Jeba, on je tady odsaď z Varu, ne? On je z Varu, ale odstěhovaný. Uh-huh. Myslím, že bydlí v Komutově. Jo. A měl docela příhodný nick na střílečky, Geronimo. Tak to je dobrý, no. Davide, ty jsi si dal vodku s pivem, jo, teďka, no, potěž Krista, teda. Až vypadá za chvilku. Po tobě korzár, bacha. Už ho vidím tady, už ho jsem. Otoč se. Aha, já už nemám zadek. Jako myslím zadní část letadla. A furt, proč se neotáčí a on už nemá křídla, no, zadní. Pět lidí, pěkný večer přeji v chatu. Právě jsem přišel o ocas. Samozřejmě tím myslím ten ocelovej. A žádné dvojsmysly v tom nehledám. Je tak, neboť my letci máme ocelové ptáky. Přesně, přesně, přesně. Tyma, já jsem zase vysprkat, co je. Říkám, 5 minut před začátkem streamu jsem začal kejchat, to jsem asi 8krát si kejchnul. Teď to na štěstí nekejchám jenom jednou. Ale pot má plný nos, ty. Hen. Akorát... Pořád mi problikává, když zapnu hru, tak mi bliká ten vysvětla na tom kompu. A to mi vadí, že mi to při hře bliká. A i když to přepnu, jakmile se dostanu zpátky do hry, jak se mi to zase přepne, takže tam je něco v tom programku a to asi dělají právě ty jedenáctky, víš, že to ještě úplně nespolupracuje. A jinak když máš plochu třeba jenom, tak to... Tak je to, co chci. Jo, jasně. Plocha, filmy, všechno, tak mi to, ale jak se přepnu do hry, tak tam to najednou se takto přepne na blikání. Na barevnou hudbu. No, sice pod tou jednou barvu, kterou já tam mám danou, jo, ale na bliká, no, bliká ta barva. Bájo, bacha, ten Mustang. Kdo tady jich je? Tak teď tu kobru stejně netrefím. Zásah mám, ale to je tak všechno. Potvrzení, asistenci, dobrý.
Korzár ještě. Hlavně, že jsem přežil. Tady lítá korzár. Už je dole. Kdo jste ho dal? Některý z vás, kluci, nebo někdo? Náš spoluhráč. Spoluhráč, dobrý. Tak aspoň tak. Ale teď jim dáváme ke konci. No, ale až ke konci, ty vogo. Teď koukám, jak to pěkně ubylo, ta červená jejich čára. Pěkně ubyla, tyjo. Já mám 5 potvrzených zničení. Tak mě bude asi stačit, když tady budeme takhle lítat. Kochat se. A budu mít body a prachy. He, 6. potvrzení zničení. Tak to je dobrý. Hlavně když jsou, kdyby za to bylo třeba aspoň 2000 těch zlatých i stříbrných těch. Je to za to jenom 200. Tady vidíte, jak je důležité mít ti Filipa. Kaš. 83 bodů. No, měl jsem jenom zásahy. Měl jsem jenom zásahy. I kolik mám bodů, na toho mi chybí, hele, na toho mi chybí kolik? 400 bodů. Abych byl 21. level. Tak to snad dneska dám. No, to jo, to určitě. Ale to ještě, počkej, 22. No. To tě možná povýší, ne? Nějak 22 nebo 23? Tak 23, tak to je zase další půl rok, ale na 22 bych to dneska mohl dát. A jo, nevíš, jak to je, když tě povýší? No. Při jakém levelu? Jako při 22, ne? No, tak, takže, no, takže dneska slavíme asi. Takže 400 bodů, tak dneska bych mohl být povýšený. Už nebudu podporučík Lempl, už budu nadporučík Lempl. Kurt Lempl, ale s vyšší hodností. A čím větší guma, tím větší guma. Víc skáče. Jsme na vojně říkají, čím větší guma, tím víc skáče. Jo. Přesně tak. Když nějaký tam začal se rozčilovat, ne, úplně do ruda, tak se říká, čím větší guma, tím víc skáče. Přesně tak. Děkuju, Davide, děkuju. Já tě ukážu takhle. Počkej, dívej. Prohlídni, než mě se střelí za pár vteřin. A jo, letí tam nad tebou ten privítr, vidíš ho, jo? Jo. Fajn. No, on letěl, ten privítr. Někdo mi ho zničil. A tady je tedy U-180. Já vím. Ještě. Myslím to, dobrý, zpět, dobrý. Tak letím na toho privítra, teda na toho U. On začal klesat, tě, takže přidal. Jde tady Ilko, viď, tam jde. Ještě kdyby mi k něčemu bylo. A tady Ilko mám pěkný, ale pilot tam je takovej, jak kdyby měl špatný baterky. Je mužka mi tady lítá na obrazovku, na novou. Ona tady taky vždycky. Ty od 100 milky takový. No, takový ty šmejtky mrňavý, ano, přesně tak. Nejmůže. Teď je třeba ke mně. Kam letíš, Ju? Nestřílej po mně hlavně.
ale jsem takový celý červený. Máme někde nějakou garáž? Garáže. Daleko vpravo. Vprava, bychom se. Já už to vidím, letím se opravit. A tam doletím. Ale Mitchell tamhle letí nahoře. Jo. Dardox. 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 Jak z toho z... Bohové musí být šílení, Xixao. Jo, jo, jak mask... jak u toho mlaskali a to... byla řeč. Mi neletí vrtule. Teda, ne to, motor už mi nefunguje. A jdu ke dnu, tak třeba přistanu tady. Vystávě, já jsem opatrně. Vole, proč se trošku nenarovnáš? Teď máš křídla furt. Nevyšlo to. Dobrý. Paráda. Paráda. Acha, ještě za váma letí nějaký ten jeden tam ten. Já jsem si ho tam všiml. Fail. Ten fail, no. Ano, ano, teď už vím, jak jsem. Ten mě vlastně dostal. Jo. Já za ním... Neletí. Už jsem u něho daleko. Já si přebiju, jdu. A tady poletím doprostřed. Mezi těch 8 tam, jo? No. Teď my honíme bombardéry, víš, teda pája, no, tak jako teď tady nesu. Já potřebuju, no. Tak já ti budu dělat návnadu na ně. To natočil s tím svým letadlem. To by bylo, abych aspoň aby 5 vteřin nevydržel. Když jsem tak... A zase jenom asistence a přitom mu dám critical. Rot. Škoda, škoda, škoda. Co, kam je to přeplo? Ježiš, mě to přeplo, mě se to seklo, nebo co? Ty vole, co to teď bylo? Jo. To je ale chyba serveru, víš? Jo. Pojď sem ještě trefit, počkej, netoč se do kolečka, počkej, tady toho chci trefit. Potoč se takhle ještě, i když nemáš... Počkej, počkej, ne, hej! Sakra, tak trošku, tak... trošku, malinko to mimo. Počkej, soupeři. Ne, to moje letadílko se nemělo točit na kolečka. No jo, když ti ustřel křídlo. Ale mám jeden sestřel, myslím. Dobrý. Jo. A dva ty asistence. Když není skoro v minus, tak je to fuj. Konečně dal někdo pořádnýho toho. Díky, Míšo. BTF, vítej. Vítaj na streamu. Když potom repoupá, jo? Já nevím, pokud... To je bombardér, ne? Nebo? Ne. Ne, to není. Myslel, že to je bombardér repů. Tak si vyberte, vy nepřátelové, kdo mě sestřelíte. Tak zkusím Spitfira. Počkej. Když jsem tě hezky poprosil, tak bys mohl počkat, ne, Spitfire? Jako příště tě nebudu takhle hezky prosit, no, už tě sestřel někdo jiný. Zase z toho mám prd starý kotlářky. Jenom pár bodů za zásah. Thunderbolt.
No zase mě někdo rozpůlil někde od někud. To jsou jiskřičky. Slibuji dnes přede všemi jako jiskra jasná, že budu sloužit svojí zemi, aby byla šťastná. Já si to nepamatuju. Pionýrský slib si... Dál to nebylo. To je všechno. Pionýrský slib byl delší. Ale i jiskra ještě něco, ne? Nebylo? Ne. To je všechno. A? Tak to znám celý. Pionýrský začínal. Slibuji dnes před svými druhy, no to že ne... budu... Teď už dál to nemám. To nevím, protože mě pionýra nedovolili být pionýrem. Jiskřička a konec, jo? Ano. A když jsem pak měl, když hned první den na střední, když přišli, stály tam třídní učitelka, soudružka třídní učitelka a nějaký dva cizí. A jeden z nich měl komsomolskou SSM v tu uniformu a teď jsem byl první v abecedě a oni nám říkají, tak podle abecedy půjdete tady sem k nám, tak jsem šel první. Oni mi dali takhle slavnostně papír a já jsem si tam přečetl přihláška do SSM, tak jsem jim to položil zpátky a říkám, děkuji, nechci. Tak jsem byl už hned takovej trošku v hledáčku. Hned od prvního dne v prváku. No, tak to jsem celý já. Ale jsem 22. level. A jsem přeživší furt, poručík. Poručík, jo? Tak asi 23, až? Nevím, jak to ne. Bude tak 24 asi. Ty vůko, to ještě na 5 let, pánové, toto. Já bych si koupil VIP nějaký ten. Prémiový účet, kolik to stojí? Bych měl víc bodů nějakých. Ty zlaťáky. Na jeden den 190, na 7 dní 690. A kolik to stojí peněz? No to máš těch 100 zlaťáků tady máš, ne? Takže bys měl maximálně ani ne na jeden den. Jo takhle, jakože si ty zlatý jo, koupíš. No, to jako, já jsem tak když dáš koupit, tak ti to ukáže, kolik stojí. No to nemáš, ty bys musel klipnout na, jak máš tady těch 100 zlaťáků nahoře. Já to mám v kameru, no. Těch 100, no, si, tak. A tady vidíš, 151 euro. 1606 euro. Jo, to jsou euro, jo? To jsou euro. No. A jak jsem musel domluvit s Liduškou. Dobrý, tak teď budu furt jenom ovl. No. Jo, já jsem nedal do bytu. V neděli budu hrát toho zaklínače. Bych potřeboval vydělat prachy, abych mohl koupit posádku tady do toho letadla. Nemám. Mám jak vydělat prašule. A boje o přistávací plochy. Jo. Tak pojď sem Focke-Wulfe, ať máš snadnej cíl.
A jo, tady ty B17 a do, zkusíme, zkusíš? No, já jsem úplně dole. Takže já letím na tu flying. On to dělaj, on letí ze spoda nahoru a úplně v klidu mě se střelí, ty bok, já ho ani netrefím. To mi řekni, udělej teda, ty idiot. Kapesníky musím dát sem, ty. Myslím ti tady toho DO, třeba začne klesat. Já budu muset kluci asi lítat sám, takhle v týdnu vždycky třeba půl hoďky, hoďku s těma dvouplošníkama a tak, abych já si vydělal prachy. Ty bláho, já ho zničil, do prčic. Promiň, sorry, jednu rá... Dvě rány jsem mu dal, tyjo. To jsem nechtěl. Hele, pájku, jestli takhle chceš totiž jenom něko, tak to si musíš pozvat mě. To já i když mu těch ran dám 89, tak bude mít zásah za 20 stříbrňáků, takže... Příště si pozvi mě a je tvůj. Hele, dvakrát ťuknul na myš, ty bláho. A sestřel jsem bombardér, ty. Pajku, jaký máš teploty, prosím tě, jestli se můžu zeptat? Já? Mm-hmm. No, tak. Na hvězdičce to bylo, jestli jsi to nepředstavoval. Mě to nezobrazuje. Mačkáš hvězdičku? To musím asi nějak nastavit. Já jsem ti to dal na hvězdičku. Jo, na hvězdičku. Ale to mi taky nezobrazuje. Tak to nevím, teda. Já nevím. Tak možná to bude vypnutý, že to není zapnutý, aby se to zaplo při startu. Já jsem totiž si tam jako vypínal ty... Z začátku ty programy, které se zapínají zbytečně při startu a možná jsem tam jako ťukli ten MSI. Jo, to je možný. To po mě vypadni, nestřílej do mě, ty hajzlíku, jeden červený nějaký. Vyber si někoho jinýho za oběť a ne furt mě, ne, tyjo. Takovýho jelimana, jako jsem já, to se ti to střílí, tyjo. Vyber si sobě rovnýho, a ne mě, tyjo, to co si ta... To, co si, no, to jsou ty... Je diskriminace, tyjo. Ty to já, to rasismus, já to nahlásit normálně, tohleto. Report. Letí tam Swordfish, to je taky bombardér. No jo. Ale ještě daleko, jestli... Jo, ty seš teď... v hangáru. Ne. No jako jo, ale na spawnu. Ten moc dlouho nevydrží, to je se střelí. Mě to za chvilku asi nebude pouštět, možná ani do bitev, protože nebudu mít opravený letadla, na to nebudu mít prachy. Aha. Oni se dají koupit i ty stříbrňáky. Prosím. Že se dají koupit i stříbrňáky. No tak jako to určitě, za stříbrňáky určitě utrácet nebudu teda. Co zničil, jo, nakonec. Tam se zal to letiště. No, a už hořel, to by si nestihl. Hmm. Jo, teploty 60 stupňů, 56, 55 CPU. Tak to je super. A ta grafika to má 76. To je dobrý, to je dobrý. Ono u vás je trochu teplej. Ta grafika zrovna tady stanu. Taky vyrávod. Naprosto... Já mám GPU 52, CPU 77, 75. Já to mám... No tak máme naopak. Já to mám tak nějak obojí do 70, jo. Grafiku mám 660 a 70 mám CPUčko kolem 70.
Teď ty letadla už jsou na ty moje klumpy moc dobrý, já už to nemůžu dát. No, nedal. Nedal. Nedal zlo. Teď. Za chvilku umřu. Ramaya mě dala, Ramaya, voláka Ramaya, čet Ramaya, Ramaya, nemen Ramaya, to zpívá nějaký ten Černoch, ne, tady u nás. Jo. Ale naspívali to i plavci, Rangers, česky. To nevím ani. Jmenovalo se to Najdi tón. Vůbec nevím, ale ABBA se dala zase dohromady, víš to? Jo, vím. Budou zpívat, koncertovat a budou ale jako animáci. Aha. Že byli naanimovaný a nějaký koncert, nebo co by měli vydat, být jako animovaný, nebo desku jako, já teď nevím. To je nejlepší skupina. Ale dostal jsem 1000 těch a 100 žárovek, nebo kolik. No. Tak schválně. No, ale prachů mám stejně 10 000 a měl jsem 12, když jsem šel tady do té bitvy. No, protože nesestřeluješ. Mám sestřelu. Nemám na to letadlo. To BR-ko 5 je asi moc. No, ne, to G2 je úplně ideální na to třeba, ten G2, ten nesestřeluje. No jo, ale když nemůžu ani koupit posádku, nemám nic, já nemám 140 000 na osádku a ani mít nebudu. Takže oni nemají žádný ty plus 3, nemají nic takového. Nevadím. To na ně si v životě nevydělám. No, tady dejme tomu na to další přetížení, mi chybí jenom pár bodů. No fakt za chvilku nebudu mít ani na ty opravy, měl jsem 12 000 a něco, když jsem šel tady do toho kola. Mám 10 600. Jak tady vidíte, že to jak se nelítá, myslím tím v mém podání. To teď musím dělat takticky, já budu fakt lítat za váma a budu jenom mít ty to potvrzení zničení. A to jsou taky body, peníze. No. Nebo to uděláme tak, že budu lítat s tebou. Ne, lítejte si spolu. A budu tě jako chránit, jo? Nebo něco takového, aby si poušel se střelovat. Já se snažím lítat za váma, ale to nejde. Já to nevím, jak vy to děláte. Spolu furt lítáte, to nejde. Nevím, no. Tak máte taky, že ty ten stroj nemáš ještě doskoumaný. Třeba letíš pomalejš. Možná se zaměřím na pozemní cíle. Ale jak se k ním dostat, aby mě nesestřelili ti ve vzduchu? Musel bych mít ten. Harryho Pottera, ten kabát. Jo, nebo prsten, z pána prstenu. Jo. A nebo prsten Barbarelli, Rabeli. Ramaya. Ježíš, to jsem si zase něco zaspíval, tyjo. Musím přehodit na něco jiného. No a teď jsem aspoň prostřed tabulky, dobrý. To všude nuly zatím. A já jsem ta největší. Zkusím tady ten Focke-Wulf 190. Ten Privateer. Ten Privateer, jo? No, páně. Jo. Dobře. Jo. A já ten Wolf. On letí zase pryč někam. Pade ještě do. Nahoře je... Dobrý. To ten do letím. Jo.
Tak už mám pilota v komatu. Mám letadlo bez kontroly, no. Tak a teď po něm ty nebo on po tobě nakonec? Teď už mám po mně. Ježišmarja. A už je po mně. Já jsem tam odlít kousek od tebe, protože tam šel po nás ten Messerschmitt. Když jsem se otočil, tak on už tě sestřeloval. Hmm. Tady ale na, ty... na začátku byla situace úplně obrácená. No já jsem měl pilota v komatu, když jsem se chtěl otočit, ne? Aha, ty jsi se uspal. No, je ztráta kontroly a... Aha. A kaněž, no. Kaněc, pilma. Aha. Já se nebojím, jen když tu není ten vlak. Je to po mně šije. To strejdový Mustang, tyhle, pro mě Mustang. Mustang mě opepřil, okouřil. Já mu dám střílet, to se dělá. Ale vítězíme, to aspoň, že se nám dneska daří vítězit jako tým. No a on je úplně někde jinde s tím otáčením, tyjo. Kde seš? Kam jsi se uhnul? A teď mě od někud sejme, hele. No, už po mně jde. No. Já nemám ani zásah. Kam to ty vole! To není možný! Hele, teď jsem mu asi ukecal a ono to trefilo, ty vole. Ne. Čeme dort, to slavíme to. Viděl jsi to? To bylo neskutečný, ty. Když už jsem přestal střílet, tak jsem ho trefil, no tak to mi řekni. To se fakt jsem ho asi ukecal, ty. No ono tam, ono chvilku trvá, než to tam dolítne, víš, tak je. Mám i kulky mám pomalý. Su-6 je bombardér asi, ne, Pájo? To? Myslím. Cože? Že jsou 6 je, myslím, bombardér, ne? To je fakt. Už i kulky mám pomalý. Pak to stalo. Cíle to on zdechl, to je neskutečné, no teď jsme prohráli to. Ach jo, to je škoda. Jsem tady, to. Ale už jsem v desáté, už mám aspoň 2 sestřely nebo kolik. 2, no, už jsem v plusu, hele. Možná mi to dá i nějaký prachy, ukáž? No mám 11 000, takže mi to dalo litr 100 mi to dalo. A vidíš. Či jeden sestřel, jeden, dva. A tady abych byl další úroveň, tak mi chybí 90, kolik? 7 000. To necelé. To taky jde, to je na půl roku, to jde. Ale tady to bylo úžasný, tyjo. Já už jsem to po něm plival, nevím co, když jsem přestal, tak to bouchlo. Já mám nějaký lagy asi, nebo já nevím. To bylo úžasné. Můžeš si vybrat odměnu, máš splněný ten mám něco získy denní úkol. Super. Tady vpravo, no. To ti dalo taky, to mělo dát nějaký 1000.
Nevím, ne, mám tam stejně peněz, jako jsem měl. Mně to nic nedává. Jenom tak přes držku mě to dá. A ne, Pájo, že za ten denní malej dá 1000, ne? Za ten denní malej co? Že dá 1000 stříbrných odměnu. Za denní... Máš dva ne. denní, jeden je lehký. Ne, nedává. Nedává to žádný. Ne. Dřív to dávalo, ne? 1000 a 2000. Dřív taky ne, myslím. Já myslím, že jo. No tak teď to změnili ale na to, na ty body do toho Battle Passu určitě. Aha. Jestli to předtím bylo. No bylo, ale to možná byl ten starý Battle Pass ještě, nebo no. před Battle Passem. Že když jsi splnil první lehký úkol, bylo 1000 stříbrných a druhý denní úkol bylo 2000 stříbrných. Teď to oni změnili asi na ty body, no. Na ty body. To je blbý. Hoj Ondro. Tak co, zase máš nějaký teorie? A jaký vtip, Davide? Doufám, že bude slušnej. Idej. Konspirační teorie Ondra a David řekne vtip. Ale pobavil jsi mě tu středu, to jsem se fakt pobavil. To bylo pěkný. A zase jsem jedna velká nula. Dobrý, tady to se mně líbí, to aspoň nejsem poslední. Prohlídnu své letadlo, než mě sestřelí. Hezky hnědý, bílý. S bíločernými znaky. No smáli se v kabinetě, u mě v kabinetě, viď, Pavle? Mu? No, jak jsem řekl, na tu konspirační teorii, paní učitelce, jo, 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 paní, no jo, no, pobavilo, pobavilo to. No a proč se máš připravit na zkoušení a tak? Kdo říkal? No, to vy jste to přece říkali. Jo, já Ondru neučím, takže jo. Aha, škoda, škoda. Ne, v pohodě. Pájo, B17 tady letí vlevo ode mě, jestli chceš někde poblíž. Já tady manévru někde. Dole. Já to letadlo, to je veliký, jak... Já ho ani netrefím, tyjo. A tady na ty nemám, protože oni opravdu to už jsou fakt vymakaný ty letadla, mají to vymakaný ty piloty a to všechno. Já jsem takhle, než mě sestřeli, můžu kochat chvíli a hrát si, to mě baví. Pak nalítnu na nějakýho, na svoji oběť nalítnu a během chvilky jsem dead. To nevím, letíš ani... na toho J2? Jo. Ten je o samotě, tak snad ho trefím, aspoň zásah za body nějaký. Jak to vypadá, tak asi ne.
hodil bomby, teď mě ulítne. A nebo mě se střelí rovno. Jej, já jsem ho dal. A pustím si zelenou barvu na to. Jo, zelenou jsem si hezky pustil za sebou. Tak. Jak můžem prohrávat, když se... Vodka piva, vodka piva, pod konec korporativa, pod восточные мотивы, выполняем нормативы, vodka piva, vodka piva. Jak můžeme prohrávat, když jsem sestřelil jedno jejich letadlo? To je jako nějaký nesmysl, ne? Nějak nevychází. Přesně tak, jako je to jaký divný, ale oni jsou asi načítovaný, tam ta jejich tým asi. Ale nějaký divný. Bum, trata na buben, kdo je ten četník? Pamatuješ tu hru, Pájo? Ano. Na četníky a na zloděje. To už je dávno. Ty vogo. On zostávej. Kolik je hodin? Pět sloních. To už není ani pravda. Bylo, nebylo. Před 40 lety. A mám potvrzení zničení a 200 stříbrných ježků, lvů. Já to fakt budu dělat, já budu opravdu jenom lítat za váma dvěma a budu potvrzovat zničení. Když mi teda moc neulítnete, že pajík ten je hrozně rychlej tady. Udělá hen a je pryč. A já udělám hen a nedoženu ho. Letí za tebou pajíku, bacha jeden tam ten. Jsem ho zapálil. Já mám jenom zásah, už jsem mu dal. Dobrý, aspoň nic. Ale nic víc. Asistenci ti to dalo. Ne, potvrzení zničení mi to dalo. Asistenciu net. Asistenciu net. Figaro. Ve vlaku sedí Ruska, Američan, Vietnamec a Čech. Rusák se nudí a jen tak hodí z okna diamanty. Američan tak kouká a hází z okna doutníky. Vietnamec hodí rýži a Čech chudák potrhanej hází. Vietnamec z okna a Rusák se ptá, a co potrhanej Čech? Vietnamec hodí rýži a Čech chudák potrhanej. Jak nechápu, hází Vietnamec z okna a Rusák se ptá, proč Čech odpovídá, těch máme v Česku dost. Tam to trošku nějak nechápu, Davide, zkus to tam nějak poopravit. Nemyslím hrubky, myslím jako to, co, jak to tam má být, asi tam je něco špatně. Jako nějak špatně, nějaký skloňování nebo tak, možná. Ale nějak to nechápu. Že hází Vietnamce asi. Asi, že jste si takhle trošku myslím. Hází Vietnamce, jo, z okna a Rusák se ptá. A Čech odpovídá, těch máme v Česku dost, jo. A víš, že to je rasistický vtip. Ne, není. Je to vtip, Davide. Ale možná vyhrajeme jako tým, kluci. Jak se těšíte na víkend, čete? Já za chvíli vstávám.
A jedu koulet koulema. Nejlepší skupina, super, další tisícovka. Tak možná, že jsem si něco teď vydělal. Jsem jedno letadlo v plusu. Jakože jsem třikrát sestřelil a jednou a dvakrát jsem byl sestřelený. To už... To furt mi tady blikají nějaký na úrovni nezáleží, nejlepší skupina, mstitel, zachránce pozemní jednotky, tak ale za to, ať mi dají aspoň za každý, ať mi dají 1000 těch stříbrných hlav, 50. To je balík, to je 150. No, to je aspoň 800, potvrzení zničení krát 4, 800. No. To jako jo, tady tisícovka, nejlepší skupina, tak by to mělo být. No, tady člověk se snaží, je jeden v plusu a oni mi dají tak málo bodů, tyvo, to je neskutečný. To je taky, to je, no, už mám 14 700. Tady mě to vzrostlo taky, jo. Už mám 3238 bodíků, už jenom 95 a 500. Vogo, hele, že bych ještě dneska dal 23. level. Jsi nemocnej a máš rýmu. Tak se pořádně vylež, ať v pondělí můžeš do školy. No byl dneska nějaký skleslej David trošku. Já jsem Davida požádal, aby se neúčastnil určitých věcí a mám radost, že se jich neúčastnil. No já ho musím pochválit taky dneska. Taky přesně tak. Vidíš to Davide, chválíme tě i na streamu. Tak si toho váš. A nestrachuj mě tady. Jo, napíšu, že je to hrozně málo. To krát ani to asi budou chtít anglicky. Já anglicky umím akorát tak howdou a joudou a ještě k tomu blbě. Ještě no. Offside, ne? Taky umíš. Offside. A out? Kdybych tady už měl aspoň ten druhý kulomet nějaký do pytle u toho druhého toho G2 tropu. Já jenom ten jeden furt jako dobrý a ten druhý furt je základní. Ten 20 mm. Ten, co dělá takový to... Ale letadlo je to hezký. Aspoň to mě kochá se. Teda těžší, když se kochám. Sedí tam i nějaký jouda. A nebo hauda. A nebo... Ten, tady to je boží. Kdo to nemá rád, tak za chvilku zvrací. Ten jejich tým, to je dobrý. Ale samý bombardéři. No. Kam na ně mám letět? Jo. No, jo, jo. Vy vidíte, já ještě nevidím jediný letadlo. No, v tabulce. Jo, aha. Dobrý no, teď jste mě dostali, kluci. Já jsem zase uprostřed, oranžové, kdybyste to chtěli vědět. Ta největší nula tam, tyjo. To mě fakt nedošlo se podívat do tabulky. To je to ten Pulkzerstorer. Provdák, Messerschmitt. Mají ty letadla ztráce, jako mi mizej ty postavičky, nebo jak teda ty, ne postavičky, ty stroje. Probliká, to má nějaký problém, furt to je špatný, všichni jsou načítovaný, pak mi takhle mizej, já se nedivím, ty to pak nemůžu trefit, už jsou zmizelí všichni, ty jo. Šakleton tady. Počkej na mě, když na tebe letím, ne, ty jo, tak spěcháš. A počkej chvílu. Ještě chvílu čekej, ať tam je ten Orion, hlavně na mě neletí. Máš ho, pajíku, já jsem ho trošku trefil. No. Tak mám asistenci.
Ty máš asistenci na tom bombardéru, já jsem ti ho nechával, tak ho sestřelil jo, ten... Jo, aha, já jsem myslel, že tam je pájík, tak jsem ho nechával jsem pájíkovi. Aha, já jsem nekoukal pořádně na meno. Já jsem ho nechával tobě právě. Tak to je škoda, já jsem střílel a nestřílel, víš? To je škoda, to kdyby viděl, že se to ty... vyžral, no, ten náš spoluhráč. Jako se střelíme, ne? Já ho srazím. Mně to jedno, kill jako kill. To dělám degraci samozřejmě. Dám to do překladače, no. To je dobrý, z Google. Dám to do Google translátoru. To letí nějak rychle ten Pulse Restorer. To je prouďák. Jak prouďák? Vypnu prout někde, ne? No. Musíš dohonit, abys mu vypnul prout. Jako to už ale nemá tady co dělat, jak tady jsou vrtuloví, tak tady žádný prouďák být nemá, to je nespravedlivý. To je totálně špatně. Zase asistenci jenom, zase ho někdo vyžral jinej. Musím ten pozemní cíl, třeba něco trefím. Mám jeden pozemní cíl. Jsem ještě jeden. Aspoň něco sestřelím. To, co se nehejbe, jsem schopný jakž tak trefit občas. Počkej, tady je FGV. F2G a on jde po mně. Takový červený byl. No. On do mě... Červeno. On do mě... A to vypadalo hezky, jakový červený křídla. To vypadalo hezky. Musíte si... Ale jak ty... akrobati, akrobatický. Jo. Budu si brát killy, Ondro. Budu usurpovat. Kaš, hele, já jsem šestý, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, pátý, no teď jsem propadl na šestý. Musím přidat. Musím... Předskočil jsem ti. No to je tak. Asi tě jdu srazit, pájo. A já jenom tady si poletuju, jako jo, já jenom čekám, co mi sem přistane. A nějak úplně jako ne. Nejdu do toho. Jako. To já když do toho jdu, tak mě se střelej. Když do toho nejdu, tak taky. Jako. U mě je to tak nějak jedno. Já zkusím to, tento... Jsem právě čekal na vás, až se objevíte. Pája už tady je. Ty jsi za náma kousek. Letím, co to dá. Mám tam web. A tady je letadlo, tak... Kdo si mě vyberete, hajzlíci, co? Já musí říct, kdo jde první na řadu. Jo. U koho jdu první na řadu? Zkusím toho Buffo 109. No, on mě tady někdo zprazdil můj. Uloupl mi křídlo, to už nedoletím, protože jsem uloupl. Tyhle. Mě to má bavit, ty. Musíme na nepřítele víc zatlačit, vítězí. Já bych zatlačil, že to bych se u toho pokakal. Bych zatlačil víc. Bu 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 bu. Ale to kochání mi jde, to mi jde, hele, to mi jde.
Příroda krásná, hele, nebe jasný, skoro bez mráčku, jenom semo tamo. Hory tady krásný. Jsem to nestih, Pájo, ty. Aha. Nestih jsem jo, ten čas. Pohodě. A samozřejmě ten, co tam byl, ten spoluhráč, ten šel po tom bombardéru, že jo, místo po tom, co tě hnul. Hele, a ten... Mohl jako jít po tom, co byl za mnou. Krásný, já mám všechny krásný letadla, Ondro, všechny mám krásný. Tak jak si mám vylítnout, během pár vteřin už moc hezky nejsou. No, klidně nabourám, ty vogo, jenom abych to kill, to nemám. Já jsem mrtvej, protože... Chtěl aspoň už... jedno, aby si vyrovnal tu karmu. More. No. To je more. Policie, policie, všechno tady korupcí hnije. Vodopády plynou, plynou, plynou. Upálí křídla i andělům snad, kam se mu zachce, tam zasekne dráp, černá a bílá, víc nechce znát. Jedu hranic extrém, jezuitů řád. Inkvizitor zvedá svůj kříž. Horší než mor. Inkvizitor je. A pak ještě jedna taková pěkná. Válka s nebem. Kostní dřeň a zbytky tělo ženijou. Mně v tom teď hledáš svoji milou. Válka s nebem, válka. Skupina Thor. Odkojenej. Máš to! O, ještě jednoho. A máš to! Četáme toho hajzla. Ne, už máš, člověče, už máš 3-3. Počkej na mě, ti říkám, strape. Trup, strape, ste, strap. Bude no, debilnější, tak si neumíte dávat normální niky, tyjo. To tě ani netrefil, jsem tě chtěl zastřít za to, že máš tak debilního nika. Kam si uhnul, počkej. Mě se tak rychle neotáčí to mé letadlo, tak nemůžeš na mě takhle machrovat, kamaráde. Tady nabourám do země. Když se otočí, tak jsem čtyřikrát nabouraný. Takže jo, fakt, že jsi zabukal. Ptá se Ondra, jestli máš nějaký mik, Pájo. Velký Pája. Máme všechny migy. Mají všechny migy. Oni migaj. Je to mají namiganý úplně. Až na ten 27. Jo, ten vlastně. Až na ten 27. No. Ten je vydaný teď nově. Ten teprve tak do týdne budou mět. Jsme se zaměřili na toho švédského Vigena, teď jak vydal. To je hodně dobrý letadlo. Švédský Vigen. Já vám tady řeknu kousek svého textu, co jsem skládal klukům z kapely, když hráli black metal. Byl na střední a to bylo, já to si pamatuju kousíček. Jednou z rána vyšel jsem ven a hned na mě padl podzemní sen. Já jsem byl Satan a kolem je boj. Ze svého hrobu na to se dívám. Pak tam bylo něco, že s láskou, se svojí láskou,
po nocích splývám, nebo něco takového tam jsem tam měl, už se nepamatuju. Oni fakt hráli ty moje, oni si to teda trochu malinko museli uspůsobit muzice, no tam a to. Normálně na koncertech, po hospodách, po vesnicích hráli moje texty. Jo. Hmm. Já jsem jim dal nějakých 15 nebo 17 textů. A asi 6 písniček, nebo 6 z toho, nebo 7 hráli, hele. Což mě docela potěšilo, bylo pěkný. Je tohle. Jednou bombardéra potřebuji zničit a budu to mít ten úkol. Denní nebo to střídný? Speciální. Speciální. Denní je už. Už hotový. Mm. Tady budu mít kdy ty letadla, teda ty kulomety. Toto trvá tady, než ty. Teprve munici tady a tady pak ještě teprve ty kanóny. Tady mi to trvá hrozně dlouho na tu čtvrtou třídu toho G2 tropa. Draka ještě nemám. No. To se nedá nic dělat, no, musím bojovat. Ale nestraš mě, Michale, prčic. Jo. A teď to ještě jako jde, ale když hraju toho Aliena a jsem do něho zažranej, to vážně pěkně liknu, když to tam vždycky na mě dají tady to scare. To úplně mi hrkne, jako ve mně to hrkne. Já neskáču na židli, ale ve mně to úplně hrkne. Už jsi jako bojoval s nějakým tím přímo, ano, jako napřímo. Už mě zabil hajzlik. Jo. Mm. Já jsem tam hackoval, jsem tam nějaký něco. A najednou. Zezadu mě ďobl dozad. No. Hele, já na to letiště musím teda přistát, abych ho vzal pro nás. Musíš projet kolečkama po zemi prostě. A to zkusím, to jsou taky nějaký body asi, ne? No, jsou, ale není to jednoduchý, no. A tak já jsem profík. Velice často se stane, že si utrneš vrtuly nebo něco, no. Nepřítel osadil letiště, musíme ho okamžitě získat zpět. Ty jsi daleko, teď už musíš. Obsadili jsme letiště, teď ho musíme udržet. Ale obsadil jsem ho asi. Dalo ti to obsazení letiště? Ne, tak to je za mnou, co letěl, to obsadil. Logo tady je těch nepřátel. Koho já si vyberu, aby mě mohl sestřelit? Nevím. Máš tam má výběr. Už je po mně Thunderbolt. A já ho ani netrefím. Tak to mi řekni, to letělo kolem něho, nebo... Je načítovaný, to je samej cheater tady, proto mě to nejde. Prohráváme. On má ty nějaký argentinský znaky má. No, tak cheater, jasně. Jasný cheater. Úplně jak vyšitej. Jako dvojitý úder mi to napsal. Ježíš, já jsem nechtěl Erko do pytle nabíjet. Ale jsem docela taky opepřenej. Musím přistát. Ale oni mě zabijou.
Obsadili jsme letiště. Teď ho musíme udržet. Když mě opraví, tak mě sestřelí. A tady byste se mohli napakovat, když se na mě budou lítat, tady byste mohli dávat. A třeba mě zachránit, ale už asi ne, už to asi nestihnete. A už na mě letí ten honím se. ME410 honím se, horní se. Ale už nalítává. Trp, trp, trp a už to do mě šije. Je to King. Tak mu to jdu vrátit. Horní se. Jestli něco rychle neuděláme, nepřítel zvítězí. Nepřítel obsadil letiště. Musíme jednat a to rychle. Něco na tom bude, Davide. Něco na tom bude. No ale já jsem pátý, 1, 2, 3, 4, pátý? No to není zas tak úplně nejhoršejší. Úplně nejskvělejší. No to jo. Jestli to udržím, tak to bude moje nejlepší umístění dnes. Bacha, Pájo, ten repu je za tebou. Hmm. Chceš pomoct? Jo, když to půjde, tak jo. Tak hned jsem tam. Já už mě ustřel cílo. Repu. Jinak bych dal ještě jednoho, jo. A co mě se střelilo? Tamhle. Ten repů mě dal taky. Jo. Hmm. Teď je Pája tam u něj. A už tam tak letí, já ho pomstím nás všechny. No. Mám letadelko Káně, takže... Takže teď ještě tam přilítává BF. BF. No. LM, PSVZ. Pust to ke mně, Pájo. Ale za tebou ten, no, ten Pacha. Tlačím jak můžu, ale za chvilku se akorát tak... Jsem sestřelil repu. Ale jsou tady další, jo. Jednoho jsem dál, Pájo. No, super. Díky. No a ten do mě nabourá. Hout. Ale dalo to potvrzení zničení. Dvojitý úder mi to dalo. Hele, my jsme první tři. Dobrý. Bratři, no, jak takhle to může skončit, no, jako. Jo. Hezky. To má nejlepší umístění. 4, 2, 1, 4. Sám na kolo. Usedám a šlapu, jak šlapat se má, já se mám, šlapací kolo je můj ideál. Aby tě natáhlo, japonský hajzle. Seš asistencovaný, jsem asistenco. Nestřílej, počkej, otoč se, Káně. Už jsem ho dostal, dobrý. Ještě tady hyen. Je to moje Káně, než se otoč. Teď jsi to užral, promiň. V pohodě, hlavně jsem zachráněnej, přežil jsem. Jsem třetí, takže jsme vyhráli, jako byli jsme první, druhý, třetí. A to je dobrý. Dobrý. Káš, já se podívám, vlastně, to jo. Škoda, že porážka teda, ale no.
A v městě to, no už mám celých 6 000. Dobrý. No a když bych si chtěl koupit tu posádku, tak jenom 140, takže mi chybí nějakých 136, 134, to jde za chvilku. Za půl roku mám našetřeno. Ale pilot 205, ještě mi chybí 10 bodů, abych měl toleranci přetížení půl třetí kostičky. Jo. Hmm. To bych tam potřeboval ty kanóny mít. Ty další. Toho G2 tropu. A jo? Jo. Díky. No jo, člověče. Peněz máš. Zaživa si se škubal, když Luboš s Lukášem ukradli počítače, prý, že si jim neodpustil a vyžadoval si 2 miliony za omluvu. Co prostě plácej, co myslím. To ne, to je moc. To už mám normálně tady ty stařecký skvrny na sobě. Jo. Já snad ještě ne. Já jsem pokousený od komára, víš? Tady. No jo, nám tady taky teď řádí. Oni cítí už, že už jim končí sezóna, tak... Tak se ještě napijou. Se snaží urvat, ty jo. Pošleme je za Lubošem a Lukášem. No. To Davide. Ty je můžou pokousat. Ne, neblikej, mě to štve, že to bliká do pytle. A nechci, aby to blikalo. Tady se to zapne, že se to zapne při hře. Já to nechci při hře. Ukaž. No, a teď se to přeplo zase a už to asi bliká. Ale to je jaký dodrbaný. Nějaký je dodrvolák. A tady, a jak mě to otevřu? A jaký divný. To je ten programek, ale no. V jiných hrách, jenom při tom Vatundru? Při všech hrách. Když mě to zajednou začne blikat. Uh-huh. To přepne. Ten ovládací. Ten ovládací programek vlastně. No, no, no. Ten to dělá. To to přepne a začne to blikat. Ať jsou poštípaný pořádně, že jo, Davide, jo, tak jaký bych to bral, aby byli od hlavy k patě, tam je pupen. Já vám, že ti mají štěstí na to, ty asi nic nepokouše. Má dvě letiště, to nepřítel. No. Jestli budu zítra hrát jako dneska střílím, tak potěž Kristovu nohu. Jsi se srazil? Srazil jsi to se? Ne. Nikdo se... Ne. Aha. Nikdo se nesrazil. Tak si ho sestřelil, pájo, jo? To fajn. Jo. Aha. Já mám napůl ustřelený křídlo. Teď
docela malá hra. Ale jako to Bčko můžu obsadit. Tam nikdo neletí. Tak nějak jako jo, to, prohráváme. Tady je nás nějak málo. No, prohráváme, to sakryš. Sakryš. Jasně, to takyhle příkazy miluju. Takže máme pozemních cílů už jenom 5 a oni 15, to mi taky řekni. Že jim neníčíme, no. Ničec. Já to mezi ně švácnu. Jdám kamikadze. Aby to cholera sprála celý. Bum. Takže to vyrovnám. S polovinou křídel, no, nevyrovnal. No. Hezký smajlík, Michale. Tak dobrý nejsem, Davide, to může pan učitel, a to ale já ne. Já mu dám maximálně kritiku. Za to jsem šnul. Pak letí okolo, ale otevře si okýnko, odplivne si a sestřelí mě, no, takže asi takhle. A já na to nemám na to letadla, nemám tady na to BR-ko ty letadla. Oni jsou opravdu úplně někde jinde. On fakt proletí, udělá trtr a sestřelí mě. A já nemám ještě ty piloty, tak to nemám. Jako samozřejmě ne všichni, no, to neříkám. Ale docela dost asi tam těch pilotů je. Tady jsem sám všude už jsou na 5 letadel, jo. Všude už jsou. To je rychta, tyjo, to je rychta. I půlku týmu mají nějaký cheater. Klán, že jo, tady ve skupinu, takže se domlouvají taky. Jo, to je VSCO,
Jsem toho, no toho už taky dali. Zatím taky oba dva ty toho klanu. Ty bláho, oba jste se srazili, ty. Za chobotnici. A jestli tady bude kochat... Už je konec, to už jsme prohráli. Nepojím si zahrát lodě. No, už mám jenom tisícovku. Poslední hra. No a co pak? Já nevím, jestli mi zmizejí peníze a nebudu mít na opravě a nemůžu lítat. Nemám tušení, co pak, nevím. Mám 1365. No, tak uvidíme. Já nevím, co to, kde ty, já ty peníze nemám, já je nemám. Já nemám na nic, nikdy, já. Já když mám 150 tisíc, tak to už je co říct. Opravdu. A to je jako výkon. Neskutečný výkon. Jenomže to pak jedno, koupím jednu věc, třeba ty piloty, nebo teda to vylepšení. Jsem zase bez peněz, ale já se k tomu nemůžu dopracovat, abych měl zase 150 tisíc. Ale oni podle mě tímhle s tím tlačejí na to, aby si ty lidi kupovali ty VIP. VIP a pak máš těch bodů mnohem víc a těch stříbrných levů taky. A pokud člověk chce, koupí a... Ale vem si, ono to není drahý, jo? Je to pár euro, třeba 5 euro a tak. Ale vem si, že těch hráčů registrovaných jsou třeba 3 miliony, jo? Možná i víc. No to já radši těch plásnu 5-10 euro dám za hru, než abych to dal jako za celou hru, než abych to dal tady za to, že tady budu mít VIP ten, no. Já tohle nikdy nedělal, já jsem to v žádný hře neudělal. Tady jsem to zkusil teda, tady jsem to jednou zkusil přece, to jsem ti říkal. Já jsem to na ten jeden den. Tak my to máme zaplacený, ale protože to je vlastně taková jediná hra, taková... Paříte. No. Ve větším časovým horizontu. Simulátor, že jo, ale to je co jiný. Tam nemáš žádnej kariérní postup nebo něco takového. Arkáda, ne? Nebo jak se... Jo. Že vítězí, když už jsem tady sestřelil dva pozemní cíle. Aha, tank nesestřelím. Musím všim pozdě, že to je tank. Taky tank. A už poměrou. Piloti.
čem si se našel? Jo, ten smajlík, jo. My vítězíme, no das ist super. Das ist unmöglich. Klar. Ich habe gesagt. Ich habe gesagt. To bylo taky fun. Rád, na to se tak těším vždycky, když to dávají tady. Tuhle scénku. A nebo na muška jenom zlatá. Jo. Muška jenom zlatá. Muška jenom zlatá. Lomikare, lomikare. Kosinová věta zní do roka, do dňa. Jin se ukáže, já ti ukážu. Nedostatečná. Sámku, nevíte, jak se prchá? Takhle se prchá. Zásah prplatnej, to když put letí. Ale víš, co to má jako, jo? Nevím. Učilo se takhle, jo, prostě, drillem. A jak to vypadalo, že jo? Jasně. Prostě byli vzdělaný lidi, ty, co se chtěli naučit a učili prostě to, měli na to, tak se naučili, byli vzdělaný, měli vysoké školy, byli doktoři, inženýři. Přesně. V té době. No a ty ostatní byli dělníci a makáči, že jo? No mm-hmm. A jako ta společnost jela, ty jo. Jo? A teď jako co? Teď jako je zájem, aby všichni byli obalu. Vysokoškoláci i ty... Ty prostě blbý, nebo já nevím. No, prostě je to tak, ale... Tam to chtějí dotáhnout. Míšo, když se mi rozbijou všechna letadla a ještě bude hra, tak už já nebudu lítat, budu jenom jako spectator. Ale pokud se mi teď rozbijou všechny letadla a já už nebudu mít peníze, abych je opravil, tak to nevím, jak to bude. A teď to vypadá, že vyhrajem. Možná, tak jestli tak nějaký prachy asi i za výhru, tak asi peníze mít budu. Ale když tady si při tom kole sdělám všechny letadla, tak už nelítám a jsem jenom jako spectator, na někoho koukám. A to je tak všechno, nemůžu nějak zasáhnout. Jako v Kantrovi. Když zemřeš, tak můžeš koukat, ale to je tak všechno. Vogo, tady těch červených je, tam je jeden modrý a 56 červených, tyjo. Takže ono vůbec ještě není jistý, jestli vyhrajeme. Jestli vyhrajeme, ano, přesně. Já zkusím ten Focke-Wulf. Proč změní hned to směr, když po něm střílím? Proč neletí tam, kam já potřebuju? Když prostě nedělej to, co chci já. Ale mám ho. Jupi, jupi, jupi. Hele, tak to nevím. To nevím, Míšo. Fakt to nevím, jak to je tady. Uvidíme, no. Uvidíme teď, co bude.
Tam ten před mými kulkami radši vyskočil. Už se o nich ví. Srababal, ano, srababa, ano, už se o nich ví. Kam letíš, srabe, taky? No, vidíš to. Kdybys neulítal, tak si umřel dřív. Možná. Říkal. Já si musím nabít. No, předběh mě jak 15, jak si můžu soupeřit. Ale potom dáme, kluci, poslední kolo. To bude blížit, bude za chvilku 11:45. De fakt jdu potom uspat. Vy tady ještě pocit. Hele, ten na tě můj, prosím tě, nech se ne, ty nabouráš do podlahy, ty blázne. Tady ty mě sestřelí teď. Ty vogo, ten má těch kulometů asi 68 na tom letadle. To se mu to pak střílí. Já se pomstím, jdu totiž s letadýlkem Káně na tebe, kamaráde. Captajno. Ha. Mám asistenci. Ale dneska nám to nikomu nějak úplně echt nejde, viď? Jako, že by, tak o mě se není čemu divit, ale... No, tak už jako... Každý není posvícení. Je důležité se pobavit. Počkej, nemoc někam neleť, já si tě zaměřím, raketu. Aha, zas mě někdo ustřelil zadek. Proč já mám takovou zvu? To mě neměl nechat, abych to zvedal, to mě ustřelil. To mě stačí, měl vždycky někdo zastřelí do zadu, srabáci. Poslední letadlo. Pak Relkax mě dal ze zadu. Trababa jeden. Odstav se mi čelem. Srababo. Radši se nechal sestřelit. Pájou. Trababa jeden. Je to teda hodně jako napínavý. Kritický a stejně žije. A tak tady si lítá, hraje to načítovaný určitě. No, asistenci mám jenom. To. Těch mám miliony. Kdybych mohl rozdávat asistence, ty opravdu, ale. Tak nějaký budíčky za to jsou? To je málo. Oral jsem, oral, ale málo. Oral jsem, oral, ale málo. Kolečko se mi poláma. Kolečko se mi poláma.
škola. No, ale když ty dostaneš milion. No, dostanu houblec, tady hvězdičku s třema granátama. Jděte do prdele. Ne, já nejsem zprostý, jděte do pytle. Do zadele. No. Já nemám 1205, to jsem v balíku. To. No, vidíš to. Toto je skutečný oprus. To málo peněz. Tak, poslední kolo dáme, kluci. Pokud teda nebude nějak echt krátký. Tak bychom mohli dát vzducholodě, tam bych třeba uspěl. Nebo horkovzdušní balóny. A nebo horkovzdušní balóny, ano. Já bych dělal dejchače. Figaro sem, Figaro tam, Figaro sem, Figaro tam, Figaro, Figaro, Figaro. Sedám na operní dráhu. A před všichni ohluchnou, takže jim to pak bude líbit. Pak je budeš operovat. A pak... A bude jim u toho zpívat ještě. Dám si 7 piv a 1 zelenou, chvíli po 10. myslím na jinou. Jojo. A nebo život je takovej a jinej nebude. Pocity prasete po první ráně. Jo, pa, jo, já ti pak jenom na streamu něco ukážu. Jo, potom až... Až skončíme, tak jenom na chviličku něco ukážu, co totálně odsuzuju, co by nemělo být na streamu. Jako na tvým, nebo? Ne, celkově, prostě na streamu jako takovým. Nemělo by to být na klasickém streamu by to nemělo být. A bum. Ne, zvládl jsem to, tyjo. Už jsem myslel, že jsem pozdě to teda jako dal knipl na vrch, aby to zvedl. A ještě jsem to zvládl. Já jsem teď napálil do skály. Se z toho nemohl dívat? No. Já jsem zapomněl, že lítám tady s těma, který mají posádku 12. Že to nevyberu, že usnu taky. No, já jsem v komatu věčně, to je no. Pravda. Kdybych měl ty naše, tak to vyberu, jo, tam ta posádka prostě by ne to.
neodpadla. To by si šlofíka nedala. To je fakt rozdíl pak, no. Při té hře. To chceš zatočit, tak zatočíš, jasně, ale pak seš najednou v komatu a to se pak těžko no, točí. Já na to úplně zapomněl, že tyhle točí, ty no. Musím opatřit. Já jim tady dávám, já tady kosím na té podlaze, to je neskutečně jak jsem dobrý. No, víte jo. To je nejlepší jsem. Tak bacha, z vrchu na tebe jde letadlo, jo, Messerschmitt. Poteď se jako ke mně, tak. Musím se mu vyhnout. Já jsem ještě neměl dobyto, vyprčec. No, dva se střely, pět pozemních a dvakrát se střelem. Tam ten má 15 pozemních, 0 se střelů a vede. Jsou tři naši, tam se nebudu motat. Mám ještě nějaký ten pozemní cíl, jak tam aspoň nějaký bodí. A je to Spitfire, jestli oni to nedají. Nedají. Když do něj stříleli, tak jsem jim ho sebral. Teď jo. Nabít ty, já nemám náboje. Děda CZ. Už jste ho sundali. Děda CZ. Jo, on byl v tom hodnisu. Děda CZ. Běda. Beda. Beja. Bedat. Kdy nedám.
Oni mi ho sebrali, to mi nevadí. Jak to, že oni mě vždycky proti mě, tak já snad to letadlo nemůžu, já ho nikdy nesestřelím, nebo úplně minimálně. 95% mě vždycky, když letí proti mě, tak mě dá to letadlo a já jeho ne. Zárazíš na zkušenějšího, který to umí, no, nebo... Ale z 95% to co jako... Ježíš, pardon, jsem se škytnul. Někdo na mě myslí. Kdyby Liduška ve spánku. Ale těma se na základ. No. Kouříš nějak, no? No právě. Mě nemusíš doprovázet. Já vím, já si, na, já si ale na, potřebuji nabrat výšku, víš. Dělat blbiny, to by mi šlo, ty vogo, naučit se pořádně střílet. To ne. Bacha, tam jde po tobě, pajíku, já se ho snažím, pokusím, ale... Tam jdou ještě dva po něm, tak snad ho dají, do prčic. Ten T-18, ne? A dva po něm stříleli a nedali ho, tyjo. Jsou to šmehla. Jsou to... Vola, aké šmehla. No a už se mi aj ústa otvírají. Je hlady. A Liduška dělala rybízový koláč dneska. No, jež. Já jsem koukal, že tam jsi měl mísu rybízu. To sice moc nejím, ale ochutnal jsem, je to dobrý. Jo, rybí se vznikající. Profesionál krát pět mi to napsalo. Doufám, že to budou nějaký prachy. Jo, to bude dobrý. Mám poslední letadlo. Poslední bitva.
Už mám i připravené věci a to já většinou nedělám, abych se připravil den dopředu. Pak většinou půlku zapomenu totiž. Je zajímavý, když je to tak pak jedu a nemám, fakt něco zapomenu, ale když to připravím ten den, ráno, jo, tak je to v pohodě, tak nezapomenu nic. Je zajímavý. No, jo. Přitom mám čas, jo, si to zkontrolovat, všechno, a i to udělám, a mám tam všechno, a ráno odjedu, a pak zjistím, že tam něco nemám. Tak toto, jak je tohle možné? Jsou ty skřídci. Ty skřídci, no, ty šmejdíci, takový. Ráno už nemají čas to jako zkazit, víš? Já, jo, ano. Jako já včera, no. Pravdu. Vyměnila jsem baterku v kalkulačce a najednou hop, skočila prostě pod gauč. Ale už jsme ji nenašli prostě, jsme tam svítili pod ten gauč. No tak prostě... ty skřídci sebrali zavčasu, no, šmejdi. Prostě, jako... Šmejdíci. No, mohla kamkoliv spadnout na celou plochu 20 metrů čtverečních v obýváku a vybere si samozřejmě pod gauč. Až se mi kanón zadrhnul, tyjo. Ale pojďme to třeba uhlasit, kde máme ten letiště? Tady kousek, ale to už nedoletím asi. Aj, stromy jsem porazil dva. Ať stromy do hory půjdem. Divácký mod. Tu letisko tři duby. Pozor, kam přistávají. Letisko dva duby. Jo, my jsme fakt vyhráli. A je to umístění není špatný. Jo. Jestli jsem skončil do top 10, tak mě to udělali ty dva duby tam, co jsem porazil při pádu. Dobrá ptáce. Se podívám. Sedmej, no tak to udělali ty dva duby. A jsem v plusu jeden zase. 6 sestřelů, 7 pozemních, 2 asistence, 5x sestřelen. Ale nějaký výzkum, utratit RP vody. Tak mám 2677. Ale lítání teda skončíme. Já vám moc děkuju, kluci. Děkuju chatu, že se dívali. Až teď ke konci tady jsou 3 lidi. V vozovkách jenom, jinak bylo 5. Aspoň. Ale já ti chci ukázat, Pájo, jenom to, co jsem ti chtěl ukázat. Jo. To, co podle mého by na streamu, na takovémhle streamu, vůbec být nemělo. A já už teda asi jako půjdu já. Jo. Tak dobrou. Ahoj. Dobrou noc, Pájku, děkuju. A děkuju ahoj. Za hru. Já děkuju. Ještě tady musím v OBSku přepnout. Drž, přepnu si tohle. Tak tohle z toho by tam vůbec být nemělo. Ona tam vyžužlává mikrofony. Jako baba je to pěkná, o tom žádná. Jo. Ale co je tohle za stream, tyjo? To a jde na porno kanál. Víš co? Tohle z toho by tady vůbec nemělo být. To si myslím já. Jak říkám, baba je to pěkná, o tom žádná. Já ještě pustím zvuk, jo. Jsem tady. Ale to je jako něco takového jako zavolej mi, ne? A takhle, ne? No není právě, tady to je, to se jmenuje, to je jakoby ASMR, to znamená, že to jsou jako tichý zvuky. Takže ona by takhle jako měla mluvit, pak tady do toho bude tak škrábat. No ale ona tam oblizuje s těmi mikrofony. Jo, slyšíš, ona mluví potichu, jo, ono to tak je, to je to ASMR. Jasně, to beru, tato, ale... To třeba pustí potichu hudbu a ty třeba potichu mluví. Někdo u toho usíná dobře, to ještě budíš.
Ale tohle, jak tam oblizuje ty mikrofony, a to je totálně nechutný, a kouká na ní 14 000 lidí, tak co to je za lidi? A to je pořád, jo. Ona tady to, takovýhle stream má z nějakých, podle mě, 75%. To je, vlastně mě to přijde nechutný, tohle. Tohle není žádný, je, a tohle jsem nechtěl. Jo, tohle... No jo, ale prostě pro prachy udělají lidi všechno. Pro prachy udělají všechno. Nemáme moc toho, šla si pro cíga, nemáme cíga. No. Fatty Pillow tady, Agraelus. Ty streamují většinou, sice taky dělají třeba nějaký ty, ale... To není obyčejná normální, že? Já jdu po placentě. Tak jo. A jo, tak ještě jednou moc děkuju. Ještě jednou moc děkuju. Nemáš vůbec zač. My děkujeme za hru. Co, jako mě to i bavilo, zahrali jsme si dobře. Já jsem si taky zahrál dobře, sice jsem nic se střelil, ale pobavil jsem se. Což mě těší. Tak ahoj. Já ještě jednou moc děkuju a ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Chtěl bych poděkovat i sledujícím, kteří čučali celou dobu na moje špatné létání. Děkuji Michalovi, Davidovi, Ondrovi a dalším, pokud tady kdo tady další byl. Za sledování budu se těšit zase příště. Největší pravděpodobností, nebo plánovaný je v pondělí. Dal bych z největší pravděpodobností Zaklínače. A možná ještě henten Planescape Torment, ale to nevím, jestli i v pondělí vidím. Takže ještě jednou moc děkuju, mějte se krásně, přeji dobrou noc.